Tak, ahoj, čauky. Tady je DPX Art. Natáčíme Let's Play. Ano. Třetí díl. Třetí díl. Hustý. Počkejte, ještě vypnu Skype. Už jsme tam dali aj to. Už jsme tam dali aj některé videa z multi. Jedno. No, jedno. Jo, dělám armory. Vypadají blbě, ale jak na té textuře vypadají dobře. Snad jste se dívali na ten multiplayer, byla to velká zábava to natáčet a myslím si, že můžeme jít do cave. Mm-hmm. Oh, to má lagy, takže sorry. Ty vole, to má lagy. No dobrý. Tenhle texter pak má furt lagy. Tak? Já to hraju, když natáčím svoje let's play, tak nahrávám pro jistotu na tom, na začátečnickém, že tam se to tak nalaguje, jak na tady těch texture packách, ale to není o ten texture packu, ale to je jako, tak já to dojdu, to se lagovalo, strašně. A hned se ti ubrali armory. Nevím. No, co s tím uděláš? To jsi se nenechal doma. Slaguje. To raději hodím taky na ten default. Protože... Jako jestli to nepomůže, tak jsme v prděli, ale... Už vím, co nás to zpomalovalo. Game Park zpomaloval. Tady jde Pexart. Ale aj se cítím jakby doma. V takovém texture packu, ale... Kol. Všude máme moji postavu. Kol. No. Sakra. Teďka budeme natáčet hodně Minecraft multi. Že konečně máme server, kde se nelaguje. Akorát Pexarta už orubili. Kradli, no. Já jsem to říkal, že furt orubili a tak dále, ty jsi s tomu řekl jako malé děcko. Sorry za lagy, teďka hrozné lagy, protože myslím si, že zpracováváme video. Počka, tady? Ne. Ne, ale to je tím, že... Jak bych to řekl? Nepij furt dále. Prostě tím, že... Že prostě v Hypercamu máme jako kdyby X-Fire kodek, který to natáčí a on má strašně velké lagy, takže to je tím. Já už jsem zkoušel nahrávat na UMPSET video, to je přímo od Hypercamu. Tam se to sice laguje víc, ale na videu to nevypadá tak. Ale i tak je to hnusné. Mm-hmm. Jak jsme natačili na tom Bandicamu, tak to ani také nebylo, že? To se ani nelagovalo. Ale zase na hovno je to, že 10 minut jenom. No a tady můžeme i 70 hodin v kuse. Což bychom asi vydrželi. Nevím jak Dexard, ale já jo. To je 3 dny. Já vím. Stačil by jeden rok, vidíte. No. Já mám u babičky ještě ten litr. Spíše Crazy Ball by stačil. Čekaj, já ho mám u babičky dole. Bogi. Creeper tam byl. Já vidím. Mám las. Ne, je buknul, no. Pojď sem ty hajzle. Faktora Barbory mrdací. Tak. Abych aspoň něco slyšel. Kvůli. To je debil. No tak co má dělat, že? Takže, a lak.
hrozně strašně se omlouváme za ty lagy, už rovnou, protože... A jenom chci říct, že my se nebudeme omlouvat v každém díle, že teďka vám to řekneme na rovinu, že v každém díle se to tak bude lagovat. Skoro no. No tak když tak sorry za každý díl, my se nebudeme omlouvat furt v jednom díle. V každém díle se nebudeme omlouvat, no. Takže už se omlouváme teď za všechny díly, které budou také lagované. Kurde. Provizorní řešení. Jo. Yeah. Takže kolt, tady se berem. Já si pamatuju, že tady jsem skoro chcípl. Předtím. To jsou lagy, kur. Dick. Tam z vrchu něco spadne, to už vidím. Ty nevím, aby tě to nepřekvapilo ze zadu. Neboj. A máme flint, můžeme si potom udělat flint and steel. A nebo šípy. A nebo šípy, přesně. Šípy už jde o ně více už teďka, protože, no promiňte, teďka jde více o šípy, protože teď je ta super duper animace jakby s tím šípem, jak to natahuje a pak to pustí, ale oh my bože. Třeba jak my jsme si to, jak jsme byli na tom multiplayeru. Fuck! Jak jsme byli na tom multiplayeru, tak jak jsme to přestali nahrávat, tak jsme se tam chvilku hráli s Lukama. Jo. Jak já jenom po tobě tak střílím, ne, ty smrdě. Ne, on jenom střílil vedle mě a já řeknu ty smrdě, vytáhnu Luka a teď ho střílím do hlavy. A potom se mi to ani nepovede ani jednou. Jo, vidíš. Počkej, dám brightness, aby viděli. Tak, bright. Abyste viděli jenom, že teď už to je super, že už můžete vidět aj... Jak to tak? Lířečené noci. Prdele. Jo. Takže tohle jste byste měli vidět, jak by, no. Lépe. Neskutečné lagy. Mama mia, jde mám lasa. Ale teďka hodně začalo lagovat. A nevím proč. To nikdy tak nedělalo. Ne. Víš, tak promiňte, jestli teďka něco slyšíte, protože já za prvé musím odnést talíř a za druhé někdo si hraje s mým psem. A nebo tvůj pes žvíká hračku. Ne, takhle ona nikdy v kuse nepíská. Jo. Dobrý. Ty let's play to budeme hodně dělat. Už jsme se dozvěděli, jak to přehrávat přes jináčí maker, takže to je v pohodě. Sakra, to jsou lagy. What the fuck? Jsem tady. Jo. Yeah. To asi šlo hodně slyšet. Co? No, jak zateřil ty dveře. Dobrý. Budeme natáčet ty hodně Minecraft multiplayery teďka. Možná se budeme stěhovat, protože mě už okradli a já už jsem chytl nervy. Protože jako? Jsem tam měl 24 ironů. Jako budeme se stěhovat ve hře, jo, ne v realitě. No, tak to by stejná i tak by jim to nevadilo, tak možná, no. Že? Tak... jo. Už mi dochází pickaxe a myslím si, že mi teďka křupne. Kde je? To má výdrž. Alespoň. Au. To jsou logy. Teď. Vy ti měla křupnout. Tak nic. Furt drží. Tak teď. No tak jdi, už.
asi se už vrátím. Zajdeš tu? Oh. Jo. Snad. Já jsem ho milem vyhodil. Nechám to tak. I jsou lagy strašný. Ale víc co 500 to nechápu? No. Že jak já jsem se dneska díval, takže server není zapnutý. A i včera nebyl. No, tak to asi... Ah! Počkejte, někdo mi volá. Nejspíš je tvůj táta. Jaký debil mě sundal. Teďka, kudy vůbec se vrátím domů? I furt lagy. Sorry, au, sorry. Jsou lagy. Já to nejdu. Jsou lagy, blablabla. Jsem tu. Jo. Yeah. Sorry, když tak, že furt odcházím, protože to je rodina. Tyhle, to kdyby šlo do televize, tak to má milion zhlédnutí a milion palců dolů. I. Jsem si nějak dostat nahoru, ale nevím, já. Ty jsi to zapomněl, tu cestu, jo? Ne. Snad. Vážně? Jo. Odkud jsi přišel? Měl bych jít od... Tady tut? Ne. Od tady tut, Lilliput. Diamanty, já je tam vidím. Mm-hmm. To modré. Kurde. Tam jsem... Aha, tady mě ten zmetek se střel do... Počkat. A ty nemáš gyro, nemáš pet? Ne. Mám iron, ale nemám pet. Tak si vyrob, dívej se, kolik máš káblu. Nemám crafting table, ale... Tak si nakutej dřevo. No a co asi dělám už? Mrdáš dřevo? To je hrozně debil. Proč mám jenom dva. Ty vole. Zas. Jsou hrozné. Kypleti zhubí to. Tak ještě jedno dřevo. Lololololol. I. Ježiš. Co se zde změří? Co se zde ptáka? Snad ne. 20. To nebudou. Možná taky metr. Metr, milimetr, no. Metr je 1 mm. A nebo jednou ten milimetr. Oh, tady jsem super. Pochybuju. To může ten barak, takže tady si udělám pec. Přesně. Kurde. No, čin. A bude. Nehraj si tu furt si metrem. Jako debil. Ty bobo, proč jsi nevzal více aeronu? Aha, asi jsem to nechtěl ztratit. A ty furt žereš jako debil. Co mám ti dělat? Vyhodit to do prdele? Žrát asi metr dál od kamery, já jsem byl. Od počítače. A kde vidíš další stůl? Tady stůl je tohle. No, tak asi tam vzadu. Někde. V kuchyni. Ne, v téhle místnosti. Tak to bude police. Stůl. No. Taký stůl. To máš pod nohama.
Nemáš takovou volno, no to, co musí být volnoplocha, no. Ne. Jo. Jsi debil? Možná. Určitě. Možná ne. Určitě jo. Jak to víš? Protože tě teďka slyším. Aaaa. Já myslím, že nemáš uši. No ty jsi strašně krátkohluchý. A ty zase bystrozraký. Já vidím na 3 kilometry. Kromě toho, že bystrozraky vidí dále. Vidí tak daleko jako až do čura, že? Vidí, on vidí tak daleko jako do jeho kalhot. Tvoje kalhoty jsou milimetr. Já bych řekl kilometr, ale to máš jedna. Dobré. No, dělej. Zase ten metr, kur. Co se přešeli, že ho vytáhnu ty 3 metry? No, tak to bude dlouho trvat, tak běž do další místnosti. Neboj, tak dlouho nebudeš mít. Oh, lava. I'm Mr. Lava. Je to je to problém, vetr se jenom rast. Mr. Lava. Nehraj si s tím ty čureku. Když mi ani netrší. Ty debile, nech to prostě. Nemůžu. Musíš. Píče. Kurva, ten skurvy si taky vypadá. Oh, diamanty, pod tebou. Asi říkám, ne předtím. Oh, diamanty, musím mít pickaxe. Ty vole, on říká, o, oh, diamanty po tebe. Ne, já vím, že jsi říkal, já jsem myslel, že jsi je přehledl, víš? Ty vole, tak to bych byl slepej. Nech ten metr na pokoji. Říkám, ani ho necháš na pokoji, jako já tohle zendrbena! Vidíš, ty jsi ho nenechal. No, protože jsem ho zabil. A potom už mě nechá. Na pokoji ty jeden. Tak tu mám vlez na poschodovku, abych se s tím metrem mohl hrát? No. V perspektivě ano. Dobře. Konečně mám diamanty a on si hraje s nějakým metrem. Mě jeden diamant nezajímá. No a kolik tě zajímá asi, ne? Přesto. Minimálně. Nějaké dýško. Ne. Už je dýško? 2 goldy. No vidíš, tak potřebuji 2 goldy. Ty vole, to je lava, je lava, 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 gold. Vidíš, takže 2 diamanty a 1 dýško potřebuju. Dobře, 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 teď jak se k tomu dostanu? Lehce. Máš kabel? Mám gravel, který nepotřebuji. Kdyby se smál, kdyby se propadl. Pík. Kdyby to teďka se zbořil. O, oh, dlouhá lava, lava. A Mr. Lava, lava. Škoda. O, zajebalo mě, by mě, co tam bude. Mě tež, pokud se tam dostaneš. Podle toho, že mám 64 cobblestone, tak asi... Tam hovno je. Ale tady je iron. A tady můžu odspat lavu. A tím aj svoji mysl. Ty jsi ztratil už ty věci, aj jo? Co? Tu jsi ztratila i ty svoje věci? Jo. Dobře. S tím skorveným pádem, jak mě zabil ten skeleton. Zastřelil. Skeleton. Ještě mě nezabil, ale zastřelil mě dost. Takový. Na, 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 na. Pěkný. Pěkný, sorak. No, další diamant. Dopí. Hlavně nám nespal diamanty. Wow.
No, kamaráde. Já vím, že tam byla láva. Kamaráde? Protože jsem Mr. Lava Lava. Ty jsi vážně šulín. Představ si, že ty máš 16 cm na šířku. Představ si, že to je takhle. Tak zatím fakt věřím. Jo, fakt věřím. Furt se mi to laguje. Skoro 16. Skoro jsem zalagovaný. Ale vážně mi to sere, ty lagy. No a myslíš, že mě ne? Jo, myslím si, že to bude ještě třikrát víc. No tak vidíš. Myslíš si, že dneska ještě nahrajeme ten multi, jestli bude zapný server? Jasně. Což znamená, že musí být, a jestli nebude, tak já si zacpu moji řiď hovnem. To už máš se myslel. Tak to si píš, že ne. Já jsem si ji před 2 hodinami uvolnil. To vidíš. A když venku bude pršet, tak tím více se to bude ještě lagovat. Že při pršení, no při dešti se to hodně laguje. U mě se to právě že nikdy nelagovalo. Při natáčení a dešti. Ne, jako při... No jo. Já jsem totiž natáčel a pršelo a bylo to méně než normálně. A nevím proč. Nevím. Protože tvůj počítač musel více pracovat asi. On má rád velkou práci. No tak vidíš, takže ho můžeš zacpat svým kokotem. A potom aj zabude mrda. Opíchat se, jdi. A tvojí máť má i zabura mrdá, protože jsi tak hnusná. No, ne. Tak to maso si vydám, strčím tam cobblestone, z cobblestone uděláme něco, a my už máme 3 zlaťáky. A další 3 jsou na cestě. Ty koko. Takže toto stočíme tu. Ježiš, já jsem Iron. A tu další Furens. 9 leté, no. No tady, ne? No jo. Ty můj. Jo, to tak za vybuchlo, tak to se mi nechtělo zadělávat, to ti přísahám. Ale můžeme dělat hodně styku. Styky. No. Tak akorát. Takže uděláme pickaxe. Do péče. A meč. Do péče. Dobré, asi to nejlepší, ne? Co můžeme teďka udělat? Do péče. Jo, nebo ne? Jo. No, tak vidíš. Chtělo by to luk. Luk a puk. Naznačuješ mi, že mám udělat? Jo. Ale nemám string, takže... Máš jednu. Ještě další 2 potřebuješ. Říkám, že nemám na to string, vole! Tak je zabít půlky! No. No vidíš. Ještě ani není noc. Měli bychom si udělat nějaký barák. Jo. Barák z toho z... Tundrik? Jo. Asi tady dole někde. No, ne. Tam je zase něco jinačího, pojebanějšího, takže... Bych to udělal tady. Co? No. Já ani ne. Tak se tam podívá. A nevím, proč se povláčím těch všech 22. Kdyby jsme měl náhodou velký hlad. No, tak to ještě nebude, ale to je jedno. Pro lolo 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 lolo. Můj dick. Nevím, šavu, proč to nemám. Ježíš, to bylo tam, a ne tady. My dick! Dž, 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 dž.
No. Jak? Tady je nebo tam? Jsem si až prděl. Ne. Nebo až tam za těma stromama. Jsem si až... Já to seru, já budu někde tady. Ne, někde tu dolů asi. Suck my Minecraft dick! Suck my leg. Víš, co to je? Vykoř mi lak. Teďka se vzpomněl, že ještě máme úkol do Ainy, ale to je jedno. Co je nějaký, jo? No tak aspoň, víš. Ty se mnou nachodíš do skupiny. Já vím. Ty čunťo. A co ty čunťo, ale my můžeme mít taky něco takého. Psát 30 slovíček ze zadu z knížky? Aha, tak to ne, to je poho. Tak to máš blbý, no. Mám. A bude to tak. Dick, dick, suck my dick, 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 my dick. Kant. Ty ani nevíš, co je to kant, že jo? Vím, zápor. Ne, kant je piče. Takže tady je nová věc. Kant je nějaká... Piče. Nějaká piče. No, je to prostě nějaký... Nějaká piče. Medailon. Který má půlky. Tak to jsi posrál, ale směješ se jako osel. Ty vole, ty jsi osel. Kdyby to bylo ještě... kdyby to bylo otevřené, tak bys viděl to točo. Dá by v tom mikrofonu lítali bublinky. No tak vidíš. Lag. Kdo je glounek, který má dvě půlky a jednu džuru uprostřed? Co to je? Co to je? Právě, že jako to, ne? Prostě otázka. Jo. Já ti dám hadanku. Má to dvě půlky a je tam mezi tím díra. Co to je? Vagina. Prdel. Vagina s hřití spojená. Ty vole. Co, mura prdel? Ahoj, šíp. Proč nevezme Diamond Match? Asi proto. Ten mu... Prdele. Až se s tím neseru. Šíro. Pak. Co? Jenom dva! Suck my dick in the box. Suck my dick in the box. Asi jo. Asi jo. Ale jenom dě. It's a man with the wiki. Man with the wiki. Bada. Jo. Dick. Everywhere we are going. Přesně je řečeno, čurák. A jo. Myslím si, že uděláme nějaké ty, nevím, možná začneme nějaké různé série a třeba, že bychom ještě natačili jináčí hru, nebo tak. Určitě moje. No tak vidíš. No, že ještě nevím jakou. Možná bychom mohli zkusit jednu střílečku. Toto, co jsem dneska ti ukázal. Pokud by šla natáčet. No tak jo. Ne, já to chci něco... impozantního. Něco na mise, jsem chtěl říct. Takže něco třeba jako Resident Evil? Nebo tak? Tak Resident Evil jsme projeli a navíc... Nejde natočit. Jedině z Frapstora. Kdo z nás vůbec hodí to... tam tu... kartu, číslo karty, aby jsme dostávali asi nějaké ty prašule. Nevím, ale řeknu ti jednu věc. No. Na Larusky, moje. Dostanu. Fraps. Je? Tak to bude pecka. Nevím. Do píči. Něco takového jako, že nevíš ani s tím Modern Warfare, že?
A jo, z Modern Warfare to vím. No to vím. No, že jsme v prdeli, no. A teď nevím, proč to dělám. Protože ti je nuda? Ani ne. Dělám to, protože chci potom ozdobit ten barak z toho, z Stone Bricku. Diku. Ale dobrá hra, no. Project Blackout. Jo. Pařba jak si. No. No. Ještě nevíš. Pravda. Teď ne, co je víčko. Protože někdo někomu bude volat. Připípají tady ty věci. Já telefon nemám. Pravda. Má ho mamka a hraje Tetris. Tetris. Překonává 97 řádku a pořád skončí na 96, já to nechal. Já taky zůstanu vždycky na 926, i když skoro je 927 jináčí hry. Víte, bychom ještě mohli zkusit? A. Warhammer. Je Warhammer. To nevím. To se mi ani nebude chtít dělat. Asi. A nebo ještě nějakou hru. Mám dělat pršu peč, že by se mu dělal potom Iron Dora. Jo. Zase mu brýklo. Je zabije ty pavouky. No. Počkej. No, já jsem jim zahrál. Je zabije ty pavouky. Co? To jsem slyšel, vole. Takže tady si nastrká všechny moje kecky. Co to tam hraje, kurva? Tata dělala svatbu. A la Maria. A má to na Ave Maria. A já se teďka kouším. Hej, tato, ratata. A dla tyhle tata. Vykuste mi varlata. A dla tyhle tata. Tak byl za ním, ne? More, už to slyšil. No, ale nevím, jestli to bylo zrovna kvůli tobě, ale to má ženo. Já, co by mu máma dala do pisku. No, nejíš, píš. Píš, jo. Ura. Další ratata. No, taky Ramos. Jo, máš pravdu. Na. Teď to posral. Ale ty máš pravdu, že bychom měli nahrávat více ty her. Jop. A jak si pavu? Ty bytko. Au. Už víme, kde se bere. Au, co? Kde se berou ty skeletoni? Pod zemi. Právě, protože je tam monster spavné, že jsme si ho ještě nevšimli. No, ale já jsem tady přišel poprvé, ale. A na mém světě už vím, kde je. Oh. Víš, kde hledat? Jo. Wow, music desk. A kokot beans. No, kurva, už máme konečně string. No, šavl. Aha. Já ji nepotřebuji, tak proto to tady. Koupejte mostom, ne? Na okrasu. No však. Někdy. Já se jdu na to, už to nevím. Prosím, a to dezit. Škoda. Škoda, že to nejde sebrat. To je škoda, no. Dali bychom si to do baraku a každou moto. Ale nechápu, proč. Já se dívám na Yogscast a oni jak to zbourají, tak oni to dostanou nějak. Nemají nějaký mod? No. Ježiš, maximálně tu many items, aby si to... OJI! Nebo by byla ještě jedna možnost. Ježiš, ty kecaš o něco, no, jaká možnost. Ještě by byla možnost, jestli, jakou tu koupají pickaxe? Diamond, anebo železnou někdy. Že to kupuju špatnou pickaxe, ne?
Ne, ne, to ne. Au. Jako byla to jedna z možností, ale... Oh my bože. Utíkám. Korva. Nezapomeň, že máš diamond sword. Věci, já vím. Kurva, ten tata hraje na flétnu, jako kdyby si lízel čuráka. A nebo to našel na jítězlu. Ne. To on má v hudbách. To musím poslouchat každou noc. Každou noc nebo každé ráno? Každou noc. No tak to se škoda. On se tím ukolébává. Aha. Ale potom jak se ukolébává, když sám na to hraje? Co? Jak ne. Se ukolébává, když na to sám hraje? Ne, on má ovládač, víš? Aha. Počítač. On má ovládač, no. Tyk. Oh, konečně. On každěcky. A někdy aj Ave Maria. Co? Jo, to on dělá v noci zase. Ave Maria. Ave Maria. Mámka ho vždycky vykopne do kuchyně, potom si pustí další písničku a pak je to ještě třikrát horší. Tak jo. Tak jo. Ale možná tě bude méně slyšet. Já vím. To je až noc. Mamma mia. Takže mohli bychom hodit další chestky tady? Mohli, ale ze všeho nejdřív udělej luk. Proč? Ty fakt to znělo, jako bys ho sral. Ne, to jsem polko grkanec. Aha, já myslel, že jsi polko spolu. No, takže... Kurva. Za to. Ne. Já jsem to hrál. Jak jsem se tady dostal? Kde máme sticky. Krásná melodie. Mám arrow! Vedle kostí. Proč? Zkus, jestli je to pevně lanko. Tak to ti úplně seru. Lol. Ale udělám si ten... Aha, tak ten ne. Radši bych to nedělal. Proč? Tam jak je to ten mossy stone, že by to šlo lépe vykopat. Tady je 5 gunpowder. 64 písek a budu potřebovat asi 5. Počkat. Jo. No, jenom pro jistotu. A nejde to naopak? To bude naopak. Jo. Lidno ten a hned ho zbourej, než ho zbourám já. To abych tam ráno běhal. Tak co znamená ano. Stony. Ale máme už dost z toho, z toho briku. Za jeden den. Má na borba. Tvoj. No. Takže... Počkat, my už máme gold disk. Jo, už dvakrát. Já jsem si nevšiml, že už ho máme jednou. Jednou byl v tom podzemí, jak tam ještě dřeva, tak. Jo, to mineshaft. Pane bože, to by asi králík dělal orgasmus. Ne, to on tak dýchal. A nebo chčije. A nebo sere. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest.
chest. Stony. Stony deal back. Kurva. Ještě jenom prošel plit. No, to už tam nechám. Just study. Co dál? Nevím, ale vím, že to potom zlepšíme. A máme další string. Tak jsem si ublížil a hodil to na mě. No, takže já si myslím, že už bych mohl končit, když Dexard říká. I když točil dále asi. No, Barva jsme točili stejně, aby tě to bylo jasné. A co, tak. No, takže... Čus. Čus.